Lékaři první ortopedické kliniky Fakultní nemocnice u svaté Anny v Brně a Lékařské fakulty Masarykovy univerzity provedli v uplynulých dnech unikátní operaci. Odoperovali pacientce oba kolenní klouby současně. Co je k tomu vedlo a jak výjimečná je tato operace, jsme se zeptali přednosty kliniky Tomáše Tomáše. Dobrý den, pane docente. Vy jste provedli unikátní operaci, při které jste najednou vyměnili oba kolenní klouby. Co vás k takto radikálnímu kroku vedlo? K této operaci nás vedly potíže této pacientky, která měla oboustrannou artrózu v kolenních kloubech. Tato operace je do určité míry unikátní, nicméně určitě není první svého druhu v České republice. Tyto operace jsme prováděli na naší klinice. Už v roce 1997 jsme dělali i takovouto operaci. Nicméně obvykle to bylo jak u nás, tak i na jiných pracovištích u pacientů, kde v podstatě nebylo jiné východisko. Pacienti s těžkým poškozením, například při hemofilii, reumatoidní artritidě, kde jsme museli podstoupit to velké riziko takovéhoto velkého zákroku a v podstatě nebylo v tu chvíli jiné řešení. Nicméně teď jsme k této operaci přistoupili u standardního pacienta tím, že se zlepšily možnosti prevence pooperačního krvácení, tromboembolické nemoci, zlepšily se možnosti rehabilitace, tak předpokládáme, že takovýchto operací do budoucna bude možno poskytnout našim pacientům víc a ve větším počtu. A kolik měla roku ta pacientka a jak se jí daří? Pacientka má kolem 55 let, daří se jí dobře, teď rehabilituje, chodí v chodítku, cvičí standardně oba dva kolenní klouby na motorových dlahách, tak aby byl dostatečný pohyb v těch operovaných kloubech. O co je ta operace obou kloubů najednou pro organismus náročnější, nebezpečnější a delší, třeba než výměna toho jednoho kloubu? Delší o mnoho není, vzhledem k tomu, že jsme operovali ve dvou týmech, jsme operovali zaraz oba dva kolenní klouby, ale jak už jsem říkal, je tam samozřejmě vyšší riziko, jak krvácení, vyšší krevní ztráta, vyšší riziko tromboembolické nemoci, čili trombózy a následné plicní embolie, které samozřejmě může dojít. Nicméně, jak už jsem řekl, těmi zlepšenými možnostmi v prevenci těchto závažných komplikací lze v dnešní době k takovýmto náročným výkonům přistupovat s velkou mírou bezpečnosti pro tyto pacienty. Řada lidí má stále z takovéto operace velký strach. Kolik podobných operací ročně provádíte a s jakými výsledky? Respektive, jaká je úspěšnost v tom smyslu, že se pacient po operaci cítí lépe? Ortopedie je v tomto úžasný obor. Přichází k vám pacient s velkými bolestmi, nemůže chodit a odchází, nebo po několika týdnech, měsících je pacient zcela bez potíží, plně zatěžuje svůj kloub. Ukyčlí ty výsledky dlouhodobé, 20-30 leté, jsou velmi dobré. U kolenních kloubů je to o něco horší. Určitá část pacientů, asi jedna pětina, jedna šestina, má nějaké přetrvávající bolesti v tom kolenním kloubu, nicméně i tak jsou s výsledkem operace spokojeni a můžou ty klouby plně zatěžovat. Takže jedná se o úspěšné operace. Samozřejmě ty operace jsou zatíženy určitou mírou komplikací, ta míra těch komplikací se pohybuje mezi 1 a 2% a hlavně samozřejmě těch složitějších, více nemocných pacientů. Někdy se může stát, že operatéři neodhadnou délku a končetina je pak po té operaci buď to kratší nebo delší. Jak často se to stává? Jak se to potom řeší? Stává se to zřídka. Stávat by se to nemělo. Ta operace by měla být korektně naplánována. U endoprotézy kolenního kloubu k tomu v podstatě dojít nemůže. Tam tu končetinu prodloužit neumíme, protože ta délka je dána postranními vazy v tom kolenním kloubu, které tam zůstávají. Jinak je tam u pčelního kloubu. Tam máte pravdu, že může dojít ke zkrácení nebo prodloužení té končetiny. Zkrácení těm pacientům nevadí, to prodloužení je horší. Na to si stěžují a bývá to potom stiskem těch pacientů, pociťují to velmi negativně. Ale správným naplánováním té operace se tomu můžeme vyhnout.
Jinak je tomu ale u revizních operací, u opakovaných operací, třeba po uvolnění té endoprotézy po 20-30 letech, tam už musíme zohlednit i stabilitu té endoprotézy a někdy tím natažením dosáhneme napětí měkkých tkání a stability té endoprotézy, která je esenciální pro toho pacienta. Takže tam už se ani tak na tu korekci délek nedíváme u těchto následných složitých rekonstrukcí. Tam jsou jiné aspekty, které ovlivňují výsledek té operace. Jak se tedy následně řeší ta kompenzace délky nějakou obuví nebo čím? Lze to řešit obuví. Obvykle pokud dojde k tomu prodloužení na jedné straně, velmi často ti pacienti mývají oboustrannou artrózu, tak se to pak koriguje tou druhostrannou endoprotézou. Těch možností je několik. Někdy může dojít k relativnímu prodloužení, protože ten pacient, pokud má poškozené kyčelní klouby, tak samozřejmě přetěžuje bederní páteř, může tam dojít k vychýlení té páteře a naklonění rovny pánve, takže to prodloužení je relativní při té skloněné pánvi a samo se to jaksi zkompenzuje během několika let od té operace. Řada lidí si myslí, nebo přetrvává možná takový úzus, že operace kyčelního kloubu je náročnější než operace kolene, ale opak je pravdou. Je to tak? Přesně tak. Kyčelní kloub je z tohoto hlediska kloub jednoduchý, ve kterém je jednoduchý kloubitý pohyb, takže při správném usazení té endoprotézy funguje naprosto perfektně. U kolenního kloubu to usazení musí být správné v několika rovinách, v několika aspektech. Ta endoprotéza musí být správně vyvážená i s ohledem na ty okolní měkké tkáně, to je u kolenního kloubu velmi důležité. Takže ten výsledek nezávisí jenom na postavení té endoprotézy, ale i na vyvážení těch měkkých tkání v okolí té endoprotézy. A to ovlivňuje dlouhodobé přežívání toho implantátu. Jak dlouhá ta operace vlastně, jak dlouho to trvá, ať už u toho kolenního kloubu, tak u toho kyčelního kloubu? Standardní operace trvá zhruba do 1 hodiny. Mnoho lidí operaci odkládá i proto, že životnost těchto umělých kloubů je omezená. Kam se posunuly materiály za poslední roky? Jak dlouhá je teď životnost těchto kloubů? Ty materiály se posunuly obrovskými skoky. A dá se říct, že u kyčelních kloubů dnes můžeme téměř s jistotou zaručit přežívání toho implantátu po dobu desítek let. Není výjimkou, že máme pacienty, kteří jsou bez potíží 20-30 let po operaci. Trošku jinak je to s těmi kolenními klouby, tam je to taky 10-20 let. Je tam mnohem víc aspektů, které zohledňují přežívání toho implantátu. Jak jsem říkal, měkké tkáně, postavení té endoprotézy. A u kolenního kloubu je hlavní problém v tom, že v podstatě na pooperačním rentgenu nedokážeme rozeznat, co všechno jsme v tom kloubu udělali správně a co špatně. Takže na ty případné drobné chyby přijdeme až za 10 let, když se ten implantát uvolní, nebo 5 až 10 let, když dojde k uvolnění toho implantátu. To u kyčle není. Tam na pooperačním rentgenovém snímku vidíme hned, jestli je ten implantát korektně uložený a jestli ta kyčel bude dlouhodobě v pořádku. Jsou na trhu materiály, které jsou třeba kvalitnější a které méně kvalitní. Může si pacient vybrat nějaký třeba i lepší materiál s delší životností? To v České republice možné není. Pacienti si nemůžou vybírat implantáty. Nicméně zohledňujeme věk pacientů tak, abychom dodržovali to naše filozofické krédo jedna endoprotéza na celý život. Tak, abychom minimalizovali riziko nutnosti výměny toho implantátu v dalších letech. Takže čím mladší pacient, tím lepší materiál? Ono se to nedá tak úplně říct. Nelze říct, že necementované implantáty, tam, kde kost hustá do toho implantátu, jsou lepší než ty cementované, to jsou ty, které jsou uchyceny do kosti kostním cementem. Záleží to spíš na filozofii toho pracoviště, na filozofii té ortopedické společnosti. V Německu, v Rakousku jsou preferovány spíše necementované implantáty,
ve Skandinávii, v Anglii spíše implantáty cementované a ty výsledky jsou obdobné. Co je tam důležité, jsou ty kontaktní plochy. To vlastně po čem klouže ta jamka a jaká je hlavička toho kloubu, čelního kloubu, tam se používá v poslední době často kontaktní plocha keramika na keramiku, která má opravdu minimální otěr a dlouhou životnost. Je nějaká věková hranice, kdy už není možné výměnu provést, respektive kdy vám to třeba už ani pojišťovna nezaplatí? Ne, neexistuje věková hranice. A pouštíme se do operací u čím dál starších pacientů. Je to z toho důvodu, že pacient, pokud je mobilní, tak se minimalizují jeho další zdravotní obtíže, kardiovaskulární a tak dále. Čili ta mobilita toho starého člověka je v dnešní době velmi významná i k omezení těch dalších komplikací. Jaká anamnéza tedy brání provedení výměny kloubu? Samozřejmě infekční anamnéza, to je problém. Pokud má pacient v těle nějakou infekci, tak ta se velmi ráda uchycuje na povrchu těchto implantátů a dopadá to pak katastrofálně. To je vlastně to riziko toho jednoho až komplikací u těchto operací. Takže zejména infekce, krvácivé komplikace, některé další choroby, které mohou ovlivnit průběh té operace. Pane přednosto, co byste vzkázal lidem, kteří se toho bojí, ale už by to potřebovali? Ať neváhají a přijdou na naši kliniku. Všechno jim vysvětlíme, ukážeme, jak to vypadá a poučíme, co všechno lze a nelze od té operace očekávat. Ještě mi řekněte na závěr, jak dlouhá potom je ta rehabilitace po tom vyměněném kloubu, ať už je to tedy jeden či dva na jednou. Ta rehabilitace nebo možnost plné zátěže a návratu do standardního životního režimu se pohybuje mezi 6 týdny a 3 měsíci. Pane přednosto, já vám děkuji za rozhovor a přeji hezký den. Na shledanou. Já vám také přeji hezký den a děkuji. Na shledanou.